Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. Kseru Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme opět na další replay z divácký série Nejlepší divácký replay týdne. Dnešní replay mi zaslal hráč s nikem Velin Al Sorna, nepletuli se, Um, docela vtipný je, že já tady toho uh, hráče znám uh, osobně, znám ho z reálného života, uh, respektive on zná mě a to bylo docela vtipný. Já předtím, než jsem vlastně dělal uh, YouTube a prostě podnikání full-time a chodil jsem do normální práce, tak dá se říct, že tom, v té firmě byl jeden z mých, dá se říct, nadřízených, právě tadyhle tenhle ten hráč, uh, Vojta se jmenuje. A ten za mnou jednou krásnýho on nepřišel. Hele, ty hraješ tanky, víť? já na tebe koukám na YouTube a já. Hustý. Takže tohle bylo tak nějak jako poprvé, co mě někdo konfrontoval v, jako v mém reálném životě, uh, že na mě kouká na internetu. No a tady ten hráč samozřejmě uh, hraje tanky, jinak by mi neposílal tady ten replay s objektem. No a dneska se podíváme na opravdu pěknou hru s právě desítkovým objektem, uh, kterou mi zaslal. Doporučuji dokoukat do úplného konce. Uh, Hlavní náplní toho replaye je právě ten endgame, dopředu vám říkám, že začátek toho replaye bude opravdu, opravdu těžký nudě, on mi to i sám psal a teda měl pravdu, takže pravděpodobně uh, si tady nějaký části poskypujeme. Jak se můžeme všimnout, uh, myslím si, že velmi potěší, když v desítkovém matchmakingu dvě devítkový heaveny jsou Avk, už půl minuty a pořád jsou afk a jsou afk a pořád jsou afk s 5 se rozdělala po, po půl minutě hry. a um, Public, prostě. prostě public. T, takže Vojta se sem uh, dostal do pozice, klasická kemper pozice, je schovaný za Bušem, zkouší tady ránu. A byla teoretická šance, že on sice netrefil tu Shitbarnu, ale byla třeba šance, že by v tom Buši byla třeba ještě tady Deadstara, Dead taky bych tu ránu zkusil. Taky bych tu ránu zkusil uh, a hraje teda zatím uh, pasivně. Bobject nabízí v podstatě jakoby dva druhy gameplay. Buď můžete hrát jako klasický TD, vidím, že tam Vojta nemá maskovačku, protože už dlouho stála a nerozsvítila se mu tady ikonka aktivování maskovačky, takže tam má nabiják. V tom případě, pokud tam máte nabiják, asi bych ten stroj hrál spíš víc agresivně, protože Bobject se chlubí tím, že má jeden z nejvíc broken pancířů ve hře. Když si to pauzneme a uh, podíváme se na ten stroj zepředu, tak v podstatě jediný místo, kam jste schopni spolehlivě objekta probít, pokud uh, máte třeba aspoň nějakých, řekněme, 300 mm pene, uh, stačí vám i míň, ale tak je tady ta kopulka. Ta kopulka uh, jde trefit, jde probít. Uh, Vana, tam je efektivně, tyhle, já už si teďka z hlavy nepamatuju úplně přesně ty staty, ale nějakých 320, 330, uh, tadyhle nějakých třeba 350, co se dá, jak se dá Bobže counterovat? máte tady ty plošky. ty plošky, které jsou samozřejmě, pokud koukáte na ten stroj čelně, tak jsou extrémně nauhlované, je to autobounce. Ale pokud se BobJek trošičku náuhluje, třeba do takovýhle úhlu, modelový příklad, když třeba mám jede a vrtí se, vygluje, tak si můžete předmířit právě tady tu plošku, počkat si, až ji nějak špatně náuhluje a tam jde Bobject docela bez problémů counterovat. takže toliko k armoru bobže. Každopádně díky tomu, že máte opravdu jeden z nejlepších pancířů na desátém týdu. jinak tady to bylo docela bolzy, spodl se na tom krosu, kde by byla předmířená ta stára s tou šitbarnou, mohli jít jako Na naštěstí se to nestalo. Ale co jsem chtěl říct, že tím, že máte jeden z nejvíc OP armorů ve hře, tak jste schopen hrát extrémně dobře v první linii, jste schopen tlačit, jste schopni hrát facehug, opravdu najet na nepřátelský tank, zramovat ho, protože vaše pohyblivost a hmotnost vám vlastně dávají skvělou vlastnost ramovat třeba i mý opancéřovaný tanky, i víc opancéřovaný tanky, samozřejmě tamto tam to potom nebude za tolik damage a právě díky tomu armoru skvěle tankovat. Co se dělá týče, BobJect má 690 alfu na AP, co je problém u toho BobJecta a co já teda sám vozím, BobJect je jeden z mála strojů, a co bude mít vložku, bude mít vložku, bohužel, BobJect je jeden z mála nezásobníků, kde vozím kalibrovky, já z vozím kalibrovky jenom na zásobnících, na všem ostatním, co má nabiják, vozím nabiják, skoro všem, ale BobJect je výjimka, kdy uh, ta pene mi přijde nedostačující, Uh, vy máte ty jo, a já si teďka zase úplně přesně nepamatuji, kolik, ale nemáte na nahytu. Myslím si, že ani třeba 330 base uh, pene. To znamená, že uh, je, vlastně když Bobject vyšel, když byl poprvý v bednách a uh, hodně se ten stroj hrál nebo hrálo ho relativně hodně lidí. Uh, nebo no takhle, když jste potkali s Bobjectem Bobjecta, tak jste se navzájem v podstatě nemohli probít, bez kalibrovek. To byl důvod, proč já jsem v podstatě hnedka od release uh, začala začal hrát ten Bobjectovi kalibrovky a hraju je tam doteď a myslím si, že to je správný pick, protože právě díky tomu, že vy hodně často jste nuceni fightit heavy, jinak ta alfa je nádherná, 733 rol. tím, že jste hodně často nucen fightit heavy, vy tu pene prostě potřebujete a potřebujete tu pene víc než DPM. -ko. To je můj pohled jako na vybavení uh, Bob Jinak uh, můžeme vidět, že ta bitva vypadá velmi, velmi, ale velmi špatně. Pardon, na měle leze nějaká podzimní připájíc napravděpodobně. Bitva nevypadá vůbec dobře, skoro je aktuálně dva... Pardon, uh, Teď jsem se asi omlem uh, Skoro je teď aktuálně 2v6. Kdyby já byl v takovéhle bitvě, bylo skoro 2v6, tak já ani jako nepočítám s tím, že to je vyhratelný. No, ale Vojta má Bobjekta a tady v hlavě mozek. Takže od téhletý chvíle začne být ta bitva docela zajímavá. Je to 1v5. 1v5, Vojta má 4000 damage, 1000 1 kill. Shitbarna objevá se v, v velmi, velmi špatné pozici, střílí APčka a už asi druhou nebo třetí ráno bounce nul a uh, Bobject úplně bez problémů dopl. Jedou sem stroje, jedou sem stroje, výhodou je, mohli jsme si všimnout, že hodně z nich je na ránu, TPčko je na ránu, uh, myslím si, že SM5 je taky na ránu, uh, nevím, jak je na to úplně stára, IS8 je full HP skoro a teďka uh, dala Vojtovi nepříjemnou ránu. To TPčko, absolutně nevím, co se myslelo, Fred tam prostě najel bokem, um, naprosto free kill, naprosto tu bitvu trounul a přijela tady SM5, která střílí hečko, samozřejmě za nula, no a přeuhloval bok, takže Vojtovi tady krásně vyjde reload a dopíná tu E75, pav pro CZ. Nebyl to bad pro play. IS-8 trefuje dílo toho mrtvýho leoparda, to je prostě, ach jo, takový placený, uh, takový placený herci v enemy týmu. No a Favo je uh, de staré taky na ránu. Uh, Vojta velmi správně jde po kilu, ani nestihla vystřelit. Je, 8 znova bouncuje a Vojta v podstatě na asi čtyři rány Uh, no, na čtyři rány z 1v5 situace udělal 1v1 proti IS-8. Která je sice v topu, pokud je IS-8 v topu, má ty skvělý 340 mm heaty, nebo 330, to už je v podstatě jedno těch 10 mm. Ovšem, klučina v IS-8 je toho názoru, že nepotřebuje na Bobjecta goldy a uh, dál bounceuje jedno APčko za druhým. Uh, tadyhle, kdyby to ta Osmička opravdu zahrála chytře. Je z osmička velmi, velmi pohyblivý tank. 850 vykřičník, by the osmička je velmi pohyblivý tank. Kdyby se nějak snažil Vojtu obtočit už tak jako několik ran předtím, tak by to e, možná třeba mohl nějakým způsobem otočit, ale jakož to byl opravdu těžký placený herec, tak e, Vojta tady dořešil tady tu 1v5 tu situaci s šestým kilem. 3700 nabouncováno a na damage counter je nějakých 7100. E, Prostě Bobject Enjoyer. 7, 1, 2, 3 damage, 3700 nabamcováno. Byla tam ocelová teď byl tam váleční půlovka, mko Kolobanov naprosto zasloužený a uh, High kaliber neboli velká ráže. Co se zárobku týče, tohle džuj si. Skoro půl milionu kreditů za jednu jedinou hru právě díky tomu, že získal snad všechny medaile, za které se přidávají bonusové kredity. A plus Bobject je samozřejmě kolektor, takže vydělává o něco víc. A co se týče týmu ta Horina zahrála pěknou hru, ta Horina měla 4000. Představa, že by ta Horina nastřílala o něco mí a sfarmil, no, ta byt vám jako, kdyby ta Horina, ale jako, na, kdyby se nehraje, ale kdyby ta Horina nehrála tak dobře, bojí tam mít opravdu ještě víc huge hru. Ale hra i tak moc pěkná, 7100 damage, 18, skoro 50 base expů. Nádherný bobje Gaming. Takže já mu moc krát za zaslání tady toho replay a kdybyste i vy měli nějakou opravdu bitvu, kterou byste mi chtěli poslat a Třeba byste chtěli vidět v tady té divácké sérii, pošlete mi ji na Discord, který najdete v popisu videa, odkaz na náš komunitní Discord server a tam do růmky replay pošlete váš soubor s replayem. A máme tam bota, který tam automaticky načte detaily té bitvy, ale můžete k tomu předat pár slov, výsledek té bitvy nebo v čem je ta bitva zajímavá, ať na první pohled vím, je to zrovna ta bitva na videjku. Moc krát děkuji, že jste koukali, pokud se vám video líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru, hoďte nějaký komentář, čekněte do popisu, ať kde jsou všechny socials, úplně všechno, ať nemiznete žádný moje další kontenty, no a my se vidíme u nějakého dalšího videa, nebo za se zatím pěkně, ahoj.